Farmářské trhy na Litoměřickém kostelním náměstí definitivně skončily. Pěstitelé a malovýrobci se tady v letošním roce naposledy sešli 25. října a zákazníkům nabídli čerstvou zeleninu, ovoce, pečivo, uzeniny i džusy a mošty. Akce byla jako vždy úspěšná a oslovila stovky lidí. Ti si sem přišli nejen nakoupit, ale také podpořit farmáře z regionu, které teď v Litoměřicích čeká několika měsíční pauza. Za produkty ale ještě můžete zajet do Roudnice. Poslední letošní farmářské trhy se na zdejším Husově náměstí uskuteční tuto sobotu 1. listopadu. Kromě typického zboží v podobě mléčných výrobků, pečiva, domácích marmelád a sezónního ovoce se můžete těšit například na med a produkty z rakitníku. Připraven bude samozřejmě také kulturní program, o který se tentokrát postará kapela Aulen Orfeus.